Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás opět s kolegyní Julií Jančárkovou přivítala na poslední přednášce z cyklu o ruském umění. Tato minisérie Architektura Moskvy a Petrohradu druhé poloviny 19. století dneska bude ukončena a bude tím i ukončena celá série jarních přednášek. Velice ráda bych se omluvila za dnešní malé zdržení, nějaký pravděpodobně technický problém na Zoomu. Už se nám ho podařilo vyřešit, takže já vám přeji příjemný poslech a Julie, předávám ti slovo. Děkuji, Veroničko. Děkuji moc. Takže dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, milé posluchače. Ještě jednou se taky i od sebe omlouvám za ty technické potíže, které se nám povedlo vyřešit a pokračujeme v našem cyklu. Dnes ho teda ukončíme a potom zase na to navážeme někde na konci podzimu v zimě a půjdeme zase ten náš zimní a veselý cyklus přednášek. Teď ještě bych dodala na úvod takovou tu obecnou informaci o tom, že my v létě budeme taky mít nějakou zajímavou výstavní činnost a k té výstavní činnosti budeme mít i nějakou určitě online přednášku nebo přednášky. Na tom jsme se ještě úplně přesně nedohodli, ale plánujeme je, takže to potom na našich stránkách můžete sledovat, můžete se na něco ještě zajímavého podívat. Takže pokračujeme v architektuře Petrohradu tentokrát a samozřejmě s autory, s architekty vycestujeme taky z Petrohradu, podíváme se na ukázky jejich tvorby i v jiných městech. Je to přednáška, která sice je mířená na Moskvu a Petrohrad, ale zároveň je taková jako pojata do široka, tak aby jsme si představili takový ten celkový obraz fungování tady toho uměleckého světa ruského, který byl propojený, ale i se Evropou, s ostatníma státy a i v rámci samotného ruského impéria mezi regiony. Takže tady jdeme na tu naši poslední stránku, kterou jsme ukončili minulou přednášku. Připomenu jen krátce, že jsme u výzdoby, mohutné, krásné výzdoby chrámu Spasitele na krvi, který se nachází v centru Petrohradu. A řekla jsem, že je to přes 7 000 čtverečních metrů mozaické výzdoby v takovém tom nejlepším provedení, které na tuhle tu dobu si dokážeme představit. A větší část tady té výzdoby, nebo velmi velkou část té výzdoby, vytvořila dílna Frolova, Vladimíra Frolova na Vasilijském ostrově, která se nacházela, no a potom samozřejmě i jinde. Osud té dílny byl poměrně složitý, byl dlouhý, on navázal ve své činnosti na činnost svého otce, takže je to takový jakoby rodinný podnik. O jeho osudech jsme si malinko řekli v minulé přednášce. Vidíme ho tady na fotce a vpravo je ten dům, kde právě i vznikaly tyhle ty mozaiky. My se podíváme potom ještě na ukázky tvorby tady té dílny. A právě s dílnou pocestujeme malinko, jakoby vycestujeme z Petrohradu, aby jsme se podívali, co všechno ta dílna vyráběla, kde co zdobila, jak ta výzdoba vypadala. Takže jako první ukázku jsem tady připravila fotečku chráma Pokrova Bohorodičky, tady ho vidíme vpravo. Nachází se tady ta stavba, poměrně velká, ve vesnici Parchomovka v Kijevské oblasti, tehdy Kijevská gubernie, na Ukrajině. Architektem tady té stavby byl Vladimír Pokrovský, ruský architekt. Měl samozřejmě tyhle ty větší věci vždycky byly v počtu, větším počtu tvůrčích činitelů, takže tady samozřejmě měl nějaký lidi na pomoc a potom samozřejmě ta výzdoba taky se vztahovala k několika lidem. Hlavní osobou tady té výzdoby, hlavním umělcem byl Nikolaj Rerich.
V rámci tady té přednášky my se nemůžeme individuálně každému tomu architektovi nebo umělci věnovat, nicméně jsou to velmi významná jména, tak byste si ji uvědomili. Tady vpravo vidíme mozaiku, kterou vyzdobila tady dílna Frolova, tady ten chrám, tady se nachází takhle přímo nad vchodem, je to mohutná, velká, krásná mozaika. Samotná ta stavba byla, teda vznikla, byla vyzdobená v letech 1903 až 1907, což vidíte, že v podstatě je pořád ta samá stejná doba, kdy se staví a kdy se zdobí i chrám Spasitele v Petrohradě, kterému se věnujeme primárně v naší přednášce. Ještě dodám tady k tomu námětu, námět pokrová Bohorodičky, to je námět, který patří jakoby do té pravoslavní kultury, je to pravoslavní svátek, který znázorňuje Bohorodičku, vidíme tady postavu ženskou, Panny Marie, která jaksi v rukou drží takový ten plát nebo takový ručník, který nese ochranný význam. A tady tím ochranným ručníkem ona jakoby ochraňuje tady ty lidi, lidi ten svět. Takže na tuto stavbu se podíváme i z druhé strany, podívejte se. Ona samozřejmě byla vytvořena taky v rámci tady těch tendencí spojených s obnovováním staroruského neboli byzantského umění, takovém tom byzantském slohu, ale připomíná i částečně třeba některé srbské stavby středověké, ale kdybychom se podívali na tuto stavbu tak jako pečlivě, tak samozřejmě pozorujeme tam i velmi zřetelné rysy secesní architektury. Rerich teda byl umělcem, který na přelomu století, na začátku 20. století velmi těm secesním vlivům podléhal, takže i ta výzdoba samozřejmě taky tento charakter nese. Se podíváme potom na další chrám. Je to zase pravoslavný chrám svaté Marie Magdalény. Nachází se v německém Darmstadtu. Byl postaven v letech 1897 až 1903, takže těsně na přelomu století, pořád jsme v té době, takže všechno se to staví de facto současně. Byl to domovní chrám, tady ještě odstraním, tady tohle pokážu vám i fotečku, domovní chrám carské rodiny, který carská rodina navštěvovala během svých cest do Německa. A proč tam cestovali? Protože manželka Mikuláše II., posledního ruského cara, Alexandra Fedorovna, pocházela z hesenského velkovévodství, což byl stát na území dnešního Německa a existoval do roku 1918. Takže ona byla princezna, pocházela odtamtud, byla vdaná za ruského cara, no a samozřejmě tu svoji vlast taky navštěvovala. Tak během návštěv potřebovali taky jít na bohoslužbu. No a tento chrám byl postaven za tímto jakoby účelem. Tady vidíme Alexandru Fedorovnu na fotce, právo. No a architektem tady té stavby, která teda vyloženě využívá takových taky tradic staroruské architektury, byl Leontij Benois. Toto jméno jsme už v minulé přednášce, předminulé snad, zmiňovali. No, výzdoba toho chrámu patří Viktorovi Vlasnicovovi, k jeho osobnosti se ještě tady dneska taky dostaneme. No a potom ještě samozřejmě byl to Vladimír Frolov, který byl za dílnou a který tady vytvářel výzdobu tohoto chrámu. Ještě dodám, že Frolov byl spřízněný s architektem Leontijem Benois i rodinnou vazbou, protože si vzal jeho dceru. Takže tak to je. My se podíváme tady ještě na další chrám, jako ještě jednu ukázku. Tady toho, co vznikalo, aj malinko na osud toho chrámu právě v těchto letech. Takže my jsme zase na přelomu 19. a 20. století. 1894 až 1912 staví se velký mohutný chrám svatého Alexandra Nevského ve Varšavě.
Варшава тенкрат патріла таки під Руське імперіум, также був тоді поставлений цей храм. Видимо його тоді на фотці, на чорно-білій фотці. На чорно-білій фотці його видимо таки, прото, що се нам не доховав. Тоді є фотографія його інтер'єру, фрагмент мозаїки з тогодле храму. Ну а тоді доле видимо велику таку фотку, яка нам зназурнує в підстаті нічені того храму. On byl v 20. letech měl velmi krátkého setrvání, takže když jsem vám ukazovala chrám Krista Spasitele a říkala jsem, že kolem pouhých 50 let ten chrám sloužil lidu a pak byl zničený, v podstatě byl vyhozen do povětře, takže a tady ten chrám měl ještě kratší osud a ještě za života svého architekta, kterým byl taky Leontij Benois, byl teda zničený, byl zničen ve Varšavě cíleně jako nežadoucí symbol ruské nadvlády. Takže ty osudy chrámu byly samozřejmě složité a umění, které si to nezaslouží, prostě bylo kolikrát i ničeno. Takže výzdobou tohoto chrámu se zabýval taky Lesnicov, takže pracoval současně v několika chrámech. Pak Andrej Rjabuškin, to je taky velmi významný ruský umělec, akademický umělec jako Lesnicov. No a Frolovovi patřila teda ta mozaická práce. Takže opouštíme Varšavu a půjdeme zpátky do Petrohradu a jsme v chrámu Spasitele na krvi, kde vidíme tady tu kupoli a díváme se na ní z dola až nahoru. Takže v takovém tom zrcadle tady ty kupoli, tady úplně to dno, které se nám otevírá, když stojíme dole v tom spodním prostoru pod hlavní kupoli. Takže vidíme postavu takzvaného pantokrátora, což znamená v překladu všemohoucí. Je to zobrazení Krista, který soudí lid, Krista jako soudce. Je to v podstatě pořád ta samá postava spasitele, chrám spasa na krovi, tak samozřejmě to tady muselo i být zobrazeno v té centrální kupoli. Tadle ta mozaika patří Harlamovovi, což je jeden z těch autorů. V tomto chrámu, ještě připomenu, bylo zhruba 30 umělců, kdo teda se podílel na jeho výzdobě. Jinak ten Harlamov se podílel velmi značným dílem a jemu patří více jak 40 velkých přípravných skic k různým námětům, podle kterých potom pracovala teda dílna Frolova a skládala ty mozaiky. Takže co se týče samotného provedení, tak tady pozorujeme velmi zjevné rysy secesního umění. A teď zkusíme se podívat na tu celou horní část chrámu, a to takto. Vidíme tady pořád tu kupoli a postavu pantokrátora v zrcadle tady toho kupolového prostoru. Pak horní části chrámu tady vidíme, horní části. No, potom tady vidíme horní část východní apsidy. Apsida to je ten prostor, ve kterém se nachází oltář. A ten oltář je oddělený od společenstva lidí. Společenství lidí oddělený ikonostasem. Takže ikonostas se nachází dole, no a takto bychom pozorovali tady tu horní část. A tady vidíme nádhernou scénu proměnění páně na Taborské hoře. Tady vidíme, ona je umístěna v konše, takzvané konše, tady ty apsidy. Koncha to je ta horní část, takový ten půlkruh zevnitř. Takže tady, kdybychom vám přibližovali tady tuto, tento námět, tady ta mozaika patří Nikolaji Košelevovi a podívejte se, zase tady pozorujeme rysy secesního umění. Takže tohle je velmi příznačné tady pro tuto celou výzdobu a tady ještě jednou zblízka. Takže Taborská hora, Kristus, který se proměnil, tak samozřejmě v bílém šatu, protože se jedná o proměnění, z Krista vyzařoval neskutečné světlo, které teda apoštolové v podstatě nemohli uníst. Petr, Jakub a Jan jsou tady dole a Eliáš a Mojžíš po stranách. Ty se zjevili během tady toho proměnění. Takže a tady vidíme právě to, čemu říkáme skica. Takže takto si to představoval ten námět autor. Vidíme ho tady na vlastní podobizně. Podívejte se, je to velmi
kvalitní, realistická práce akademického rázu. Takže tento člověk připravil více než skicu, dohlížel pak i na tady ten finální její projev, který vzniká už v mozaické dílně. Takže ten zázrak mozaiky je taky v tom, že za každého počasí to slunce padá do chrámu skrz okna malinko jinak a po každé je to nový jiný. Takže ty barvy skutečně září a jiskří se. Tak a teď jsme s vámi u Viktora Vesnicova, Viktor Michajlovič Vesnicov. Za chvilku jste malinko dostanu k jeho osobnosti, takže zase dílna Frolova a je to postava Bohorodičky. Vesnicov byl velmi zaneprázdněn, když tuhle tu zakázku získal. A já už jsem vám ukazovala řadu předchozích chrámů, takže tady on všude pracoval a měl té práce moc. Takže tady pro chrám Spasitele na krvi vytvořil menší množství tady těch svých návrhů. A tyhle ty dva, které vám teď tady předvedu, ty se týkají přímo ikonostasu, bezprostředně ikonostasu. Takže po stranách od hlavních vchodových takových dveří ikonostasu, tam je umístěna postava Bohorodičky s Ježíškem takhle naklidněn, tak to je jeho práce a potom tady z druhé strany je postava Spasitele. Je to tradiční ikonografický, taková ikonografická varianta, která v podstatě byla daná určitým kanonem, určitým pravidlem. Takže my se podíváme teď na samotný ten ikonostas, jo, teď se díváme jakoby z dola, kde bychom stali těsně před ním vedle, jo, a kdyby jsme s vámi zvedli zrak takhle nahoru, tak tady přímo nad námi by byla ta koncha apsidy a v ní bychom spozorovali proměnění. Jo? A kupoli s pantokrátorem by byla za námi nahoře. Takže vidíme tady ten hlavní ikonostas, který není moc velký, není moc vysoký, není to klasický tradiční ruský ikonostas, který v podstatě sahá až úplně k horním částem kostelu většinou, jo, je to přece 19. začátek 20. století, takže tady se od některých pravidel upustilo. A my vidím tady otevřené ty carská vrata, tyhle ty hlavní ten vchod do oltáře, který teda vůbec není určen pro lid, ale pro kněze a pro jeho okolí a vevnitř, v tom oltářním prostoru, se připravuje takzvaná eucharistie a potom se vynáší tady a to víno a chleb k přijímání pro veřejnost tady do veřejného prostoru. Vidíme tady nádhernou kamennou řezbu tady a více druhů různých kamenů. Vevnitř se nám otevírá pohled zase na mozaickou výzdobu tady toho oltáře. Podíváme se na fotku dobovou, vybrala jsem teda dobovou fotku. Takže tak to vypadalo původně. A jsme teď právě v tom oltářním prostoru, do kterého bychom v žádném případě nesměli, kdybychom byli skutečně v chrámě. Takže ta přednáška nám umožňuje v podstatě navštívit i to, co bychom vidět nemohli. Takže to je ten prostor, ve kterým se pohybuje kněz. No a tady ta mozaická výzdoba, podívejte se, tady ty části, tak to je námět scéna Eucharistie, neboli přijímání. Podívejte se, zobrazený uprostřed je Kristus. No a přistupuje z obou stran apoštolové k němu, k přijímání. A tady zblízka, už barevná, v barevném provedení, tady vidíme chleba a víno. Jo, přijímání v pravoslavním rýtu je pod oboje. Takže tady je takový klasický příklad. Tak. A teď malinko k Viktoru Vesnicovovi, protože to je jeden z nejvýznamnějších ruských umělců a já si myslím, že v pokračování našeho cyklu v příštím roce bychom mohli mu věnovat i samostatnou přednášku. Je to velmi významná osobnost, je to osobnost velmi významná, známá i tady v určitých jakoby obdobích
Takže tady je známý například jedním ze svých obrazů, je to malíř, takže je poměrně velký počet obrazů, co on vytvořil. Je to bohatéří takzvané, tak to tady vidíme, tento obraz jako ukázku. No a tady vidíme samotného Vlasnicova, který stojí takhle v podstatě na lešení a podívejte se, za ním se nachází jeho výtvor, jeho dílo. Je to freska, tentokrát je to freska, kterou on tvořil. Takže k té fresce se za chvíličku dostaneme taky. Viktor Vlasnicov se narodil v roce 1848, byl o třeba něco malinko mladší než Repin, to pořád jakoby stejná generace, a zemřel v roce 1926. Umělec nikam po ruské revoluci neemigroval, zůstal ve vlasti, ale emigroval třeba pak jeho syn, který teda shodou okolnosti se dostal do Československa a tady potom žil a tvořil. Je to zajímavý příběh pro naše s vámi budoucí povídání. Viktor Vlasnicov byl představitelem neoruského neboli novoruského stylu, zároveň je to představitel i secesního umění, to tady je patrný, tady například, už jenom z tohohle. Nebylo mu cizí umění symbolismu, no a samozřejmě je to také klasický představitel realistické akademické malby. To, co tady vidíme, je interiér v podstatě během vytvoření výzdoby Vladimírského chrámu v Kyjevu. Takže my zase se na chvíličku teď odcestujeme z Petrohradu do Kyjevu a podíváme se, čím se tam mohli kochat. Takže je to i mužou, takže je to chrám Vladimíra, svatého Vladimíra, neboli chrám Vladimírský, jak jsem říkala. No a je to práce, která teda vznikala pořád v tom samém stejném období, skoro ve stejném období, jako i ten chrám Spasitele na krvi. Takže 1885 a měl tento chrám poměrně takovou složitou, dlouhou historii vzniku. Já jenom tady jsem umístila ty fotky architektů hlavních, kdo se zúčastnil tady ty stavby, protože ona byla jaksi dlouhá a začátek té stavby spadá někam do začátku ještě 19. století. Takže věnovali se tady ty stavby Ivan Štrom, pak Alexandr Bereti, ho vidíme tady, Štrom tady, Bereti, pak Rudolf Berngard, tady ho vidíme, no a dokončoval chrám Vladimír Nikolájev, vidíme ho tady. Takže tyhle ty čtyři lidi, a samozřejmě nejsou to pouze oni, byli pak ještě nějaký další, ale měli potom na tom už třeba menší úlohu. No a výzdoby chrámy se ujal Vlasnicov a nejenom, byl tam i Nesterov a další umělci, to jsou větší objemy, větší plochy, takže tam někdy samotný umělec by taky nedokázal všechno vyzdobit. No, co se týče tady ty, mě to občas špatně listuje, výzdoby, tak se podíváme dovnitř, tak to vypadá na třídě Tarasa Ševčenko, ten chrám zvenčí. No a takto ten chrám vypadá zevnitř. A vidíme právě tady tu nádhernou postavu Bohorodičky s Ježíškem, kterou jsme viděli teďkonc před chvilkou v okamžik vytvoření, když umělec stál v oblasti její hlavy a tady maloval právě. Takže zase velký počet různých námětů, scén, bohatá výzdoba, umělci se opírali o tradice byzantského umění, ale stylizovali ty tradice v podstatě v duchu secesního, velmi tenkrát populárního, velmi moderního umění. Takže my se s vámi podíváme ještě na chvíličku takhle zhora na celkový pohled. Tady vidíme Vladimírský chrám, jo, sedm kupolí. Tady, dívejte se, no a třída vedle. Vlastně pohled. Jo, a ještě jednou se na chvilku vrátíme k autorovi a tady k tomu jeho dílu. Takže Viktor Vlasnicov je znázorněný od svého přítele, od svého kamaráda Nikolaje Kuznicova na podobizně. Velmi pěkně provedená podobizna a velmi je umělec sobě podobný. Tak no potom tady ho vidíme, jak stojí a maluje. A tady ten finální
finální výhled do chrámu, do jeho interiéru. Samozřejmě, že to byla těžká práce, a ještě bych upozornila na to, že je to Kyjev, je to jiné klima než Petrohrad, tak proto tady byla zvolena forma výzdoby jako freska, ještě tak jako upravená, ne úplně zcela dokonalá freska středověká. No a v Petrohradě byla teda na rozdíl od fresky zvolena mozaika, protože ta freska v tom vlhkém klimatu byla poměrně jako složitá na potom restaurování a nějakým způsobem na existenci. Tak. Další jméno, které bychom s vámi se měli uvědomit, je to Michail Nesterov. A tento člověk se taky podílel velmi pěknou práci na výzdobě chrámu Spasitele na krvi v Petrohradě. Je to umělec, který je teda o něco mladší než Viktor Vlasnicov, 1862 narozený, 1942 umělec zemřel, taky nikam neemigroval, taky zůstal v Rusku a následně pak v Sovětském svazu. Vidíme ho tady na fotce, podívejte se, a vidíme ho pak tady i na podobizně z roku 1915. No a musím teda říct, že ta podobizna vznikla zhruba ve stejnou dobu, jak vznikla i tady ta fotka, a je to takový zajímavý postřeh, že on na té podobizně vypadá i dokonce o trochu starší než tady na té fotce, což je velmi příznačné pro tuhle tu dobu, kdy ten věk byl brán úplně jinak než dnes a umělec spíš znázorňuje sebe jako zkušenějšího, jako staršího umělce, než se snaží o nějaké omlázení, co je typicky přiznačený pro dobu jako dnešní naši. Takže Michail Nesterov je to zase představitel secesního umění, bezesporu to už je vidět i tady v té podobizně, zase toho neoruského stylu, symbolismu, no a je to zase taky klasický představitel realistické akademické malby. Takže vidíme tady v té podobizně, jak je dokonalý, co se týče realistického provedení, a jak je velmi jemný, co se týče toho koloristického, co se týče barevnosti. No. Takže toto jsou vzory, které vytvořil, nebo fotečky, které vytvořil uměleckých děl, které vytvořil pro Vladimirský chrám, který jsem vám před chvilkou ukazovala. No a tohle to už je klasický projev secesního umění. On je k tomu ještě mnohem blíž než Viktor Vlasnicov. Takže no a teď se podíváme, vrátíme se do Petrohradu a podíváme se na některé jakoby části toho chrámu. V centru jsme s vámi byli, viděli jsme ikonostas, viděli jsme hlavní kupoli nad námi, celkovou tu výzdobu jsme pojali a teď se podíváme na takový jako fragment toho chrámu. A je to takzvaný severní kyot. Takže kyot to je v přepisu převzato z řečtiny, což v překládu ve vysvětlení by znamenalo kamenná schránka. Takové jako místo pro uložení tady ty ikony. Jo. Ikona, která je obklopená nějakým jaksi takovým velkým rámem. No a tuhle tu ikonu právě vytvořil Nesterov, nebo byla vytvořena podle jeho návrhu. No a vidíme tady zobrazení svatého Alexandra Nevského. A je to mozaika, ale tentokrát mozaika kamenná. Jo, předtím jsme s vámi mluvili pořád o mozaice, která byla vyrobena ze skla. Skleněná mozaika. Tak toto je mozaika kamenná. To znamená, že se tady pro tuhle mozaiku použilo hodně druhů kamenů různých odstínů a z těch kamenů právě se to vyskládalo. Je to jiný druh. Takže co se týče toho obklopení, to si za chvilku povíme, protože ono to je taky je luxusní a nádherný, ale my se podíváme teď na tu samotnou ikonu. Zobrazený je svatý Alexandr Nevský, což je postava historická, postava ruské historie. Je to člověk, který válčil, který se snažil
chránit jakoby ruský stát. My nebudeme se zabývat ale tady tolik historii, kolik v podstatě tím, jak ho autor zobrazuje. Všechno to pramení z toho, že chrám byl věnovaný památce ruského cara, který byl zabit. Takže i všechno muselo poukazovat na tohleto a na takovou tu linii mučedníka právě ukazuje v podstatě skoro každé zobrazení tohohle chrámu. My vidíme svatého Alexandra Nevského ve vojenském oblečení, podívejte se, ale z hora na tom vojenském oblečení pozorujeme takový jaksi plášť nebo dlouhý kabát, který už potom nemá vojenský ráz, takže on je přikrytý. Tady to vojenské oblečení je jaksi trošku schované, nicméně tam je a pořád tady ta slovka tam zní. Tady ty jeho zbraně jsou takhle dole, jsou uložené dole, ty odpočívají a on tady v pokoře se sklání k ikoně Bohorodičky, tady vidíme ikonu, a v levé ruce drží tady svíčku, zapálenou svíčku. Takže je zobrazený v okamžik, když zapaluje svíčku u ikony v plné pokoře. Takže tento námět zvolil právě autor pro tady ten chrám v souvislosti s jeho charakterem memoriálním. Tak se podíváme ještě tady na celou tu, podíváme se ještě na celou tu konstrukci. Je to takový jaksi malý ikonostas, jo? A vevnitř právě se nachází tady ikona. Zajímavé je to, že tady vedle nevidíme žádnou další a oni samozřejmě tady byli. Tento okamžik, když vznikala tady ta fotografie, tak oni byli zřejmě na restaurování nebo na nějakých takových podobných jakoby prácích. Takže za chvilku vám je ukážu teda i v plném jakoby obsazení. Takže ten kiosk se nachází v severní části chrámu a byl vyrobený, tady celá ta konstrukce kamena byla vyrobena v dílnách v Jekatěrinburku, takže poměrně daleko na Urálu a potom byla teda do Petrohradu dovezena. No, spodní část tady, podívejte se, spodní část tady té konstrukce byl použitý jaspis, a porfír. Porfír to jsou tyhle ty sloupky, které mají hnědofialovou barvu. To je porfír. Takže tyhle ty chrámy. Porfír se hodně používal v Byzanci a předtím v svaté římské říše se používal jakoby hodně pro výrobu sarkofágu například a tak dále. No, potom tady vidíme v horní části ten růžový kámen, který jsem vám tady ještě se vrátím ukazovala před chvilku, tady ten růžový a ten růžový kamen je rodonit. Takže tady rodonit, takže ten vidíme tady. Takže tři druhy kamenů použité. A povšimněte si i tady takových krásných výzdob, ke kterým se za chviličku taky dostaneme. Tady je použitý taky jaspis. Tak a tady už je v plném osazení i z ikony, které jsou všechny ty ostatní mnohem menšího rozměru oproti tady tomu hlavnímu motivu, kterému v podstatě kvůli kterému teda i vyrobený celý ten kiosk, celá ta schránka neboli takový malý ikonostas. Takže to vidíme tady. Jo. A tady je takový ten vzor tady těch dvou částí po stranách. Jak jsem říkala, jaspis a tady ten růžový rodonit je krásně vidět. Tady po straně. Jo. Takže. No a my jsme s vámi teda u závěrečné části naší přednášky. My jsme u tady pohledu, ještě jednoho pohledu, jeden už jsme s vámi viděli, ale v souvislosti s celkovým interiérem chrámu, my jsme u pohledu na podlahu, který už jsem vykládala, která se skládá z různých taky druhů kamenů, byla vyrobena v Itálii a byla dovezena do Petrohradu. Takže a odsaď se otevírá pohled potom na centrální část chrámu. Takže takto tady tím krátkým
takovým ukončením toho našeho tématu bych vám chtěla poděkovat za vaši pozornost, za to, že jste s námi vydrželi celou tu dobu, od ledna až do konce května. No a v budoucím roce, v zimní sezóně, zase začneme s pokračováním. Tak děkuju moc za pozornost, přeju vám moc hezké léto, hezké zážitky, odpočinek a všem nám přeju mír. Naschledanou.